Milí rodiče, jsem ráda, že vás můžu na dálku aspoň touto cestou pozdravit a poděkovat za dosavadní spolupráci. A jak jistě víte z médií, že školy se mají otvírat 25. května na pokyn ministerstva školství, tak my po dohodě se zřizovatelem jsme tuto možnost využili. Budou se otvírat obě dvě školy, ale je důležité, abychom vydali nějaký pokyn a dodržovali určitá opatření. Pojďme se teď podívat na přehled, který jsme sestavili a projdeme si bod po bodu. Takže první pro zopakování plánujeme tedy otevření obou dvou budov 25. května. V tento okamžik vlastně zaniká nárok na ošetřovné všem rodičům, to znamená i těm, kteří své děti nepošlou do školy a zůstanou s ním doma. Své rozhodnutí, a to je velmi důležité, musíte učinit nejpozději k 15. květnu. A tak vás prosím, abyste příliš neotáleli, jelikož se od toho počtu přihlášených bude odvíjet další postup. V bodě 4 uvidíte, že dítě, které rodiče přihlásí k dobrovolnému pobytu ve škole, musí nejpozději v den nástupu, to je toho 25. května, předložit vyplněné čestné prohlášení, které je také přílohou tohoto dokumentu a bude ke stažení na těch webových stránkách školy. Dobře budete vědět, že tímto čestným prohlášením stvrzujete, že jste se seznámili s vymezením osob s rizikovými faktory a že vaše dítě mezi ně nepatří, a to je opravdu velmi důležité. Pojďme se podívat na mateřskou školu, protože tam je trošku volnější režim jak v základní škole. Jsou zde povoleny skupinky do 28 dětí. Děti nemusí nosit roušky, ale do mateřské školy smí dítě doprovodit zodpovědná osoba, nemělo by jít o seniory nebo nějaké jiné rizikové osoby. Však můžete dítěti pomoct s převlékáním, ale bohužel do tříd už nesmíte vstoupit. Pokud bude dítě vykazovat nějaké z možných příznaků COVID-19, bude o tomto informována hygienická stanice a dále bude postupováno dle jejich rozhodnutí. Proto vás ale teď důrazně žádám, abyste nevodili děti, které budou mít zvýšenou teplotu nebo se bude cítit, že ho bude bolet břiško, nějaká nevolnost. Prosíme o to, abyste je nedávali do školky. V škole není umožněno, aby denní činnosti probíhaly mimo areál budov, takže děti nebudou moc chodit na procházky. Můžeme využívat pouze hřiště a zahradu, která je oplocená a patří do areálu školy. Ve všech prostorách budou dodržována zvýšená hygienická opatření, což musíme zajistit my. Přejdeme tedy k základní škole. Než se škola otevře, rozhodnu o složení školních skupin v počtu tedy maximálně 15 žáků a toto složení bohužel nebude možné měnit. Nemůžeme tedy přidávat další žáky. Také pedagogičtí pracovníci budou přiděleni ke skupině těchto žáků a nebudou se moc měnit, to znamená, že ty dopolední činnosti budou probírat vždy s jedním pedagogem. Bohužel ranní družina nesmí být otevřena a vstup do školy bude umožněn od těch 7:30. Do budovy nebude možný také vstup zákonných zástupců ani jiných doprovázejících osob. Dle vyjádření ministerstva je za prioritní považována stále distanční výuka, proto tak, jak jste zvyklí, budou během dopolední části pobytu ve škole probíhat činnosti, které budou odpovídat tomu, co bude obsahem vzdělání těch, kteří zůstávají doma. Rozhodně nepočítejte s tím, že by šlo o klasické vyučování. Výuka tělesné výchovy také není umožněna. Odpolední družina nebude fungovat takovým způsobem, jak jste byli zvyklí. Odpolední pobyt ve škole mohou využít i ti, kteří dříve do družiny nechodili. Děti však budou zůstávat ve stejné skupině, které se pohybovaly vlastně už to dopoledne. Z odpolední části pobytu ve škole si můžete dítě ale vyzvednout kdykoliv, případně může odcházet také samo ve stanovenou hodinu. Tyto skutečnosti však musíte oznámit škole s rozhodnutím o účasti na dobrovolném vzdělávání. Odpolední pobyt je možný do 15:20. Stravování však zajištěno bude, to jsme projednali se zřizovatelem, ale o té konkrétní podobě vás budeme včas informovat, až budeme mít seznamy žáků.
Důležitá věc, pokud vaše dítě bude vykazovat nějaký z možných příznaků COVID-19, tak jako v mateřské škole to platí, že musíte nám tuto skutečnost nahlásit. Pokud se bude cítit špatně, nevolno, zvýšená teplota, nemůže přijít do styku s ostatními. A žáci základní školy musí mít sebou denně alespoň dvě roušky a co je důležité, také sáček na jejich uložení. Roušky budou používány ve společných prostorách školy, když půjdeme do jídelny nebo toalety, chodby. Ve třídě budou v případě, pokud třeba budeme mít nějakou činnost skupinovou. Během přestávek není možný volný pohyb po budově. Pokud to však počasí umožní, budou se skupinky střídat na tom školním dvorku. Jinde nemůžeme bohužel s dětmi vyjít. V škole není umožněno, aby denní činnosti probíhaly mimo areál budov. To je to, o čem jsem mluvila, že opravdu nemůžeme vyučovat někde mimo naši budovu. Jedině v případě, že využijeme areál školy, který je oplocen, to je tady důrazně napsáno. A ve všech prostorách budou dodržována zvýšená hygienická opatření. Prosím vás tedy, abyste si všechny informace ještě jednou důkladně přečetli, tak jako i my jsme si je museli pořádně přečíst. A prostřednictvím webových stránek nám potom sdělíte vaše rozhodnutí. No a na základě toho vás budeme informovat o těch dalších krocích. Jen bych chtěla opravdu zdůraznit, že účast žáků na tomto vyučování je dobrovolná, takže se nebude započítávat případná absence. Ti, co budou doma, tak bude probíhat nadále distanční výuka. Ti, co budou tady, tak budou, tak jak jsme si říkali, po těch krocích dodržovat pravidla společně s námi. Věřím, že to nakonec všechno dobře zvládneme. Já vám děkuji za pozornost, možná vám tady tento příspěvek ještě nějak pomůže. Budeme v kontaktu a budeme se těšit na vaše odpovědi. Tak mějte se hezky, nashledanou a opatrujte se.